Čili co nejrychleji se dostat do Berlína. Jenomže problém byl v tom, že neměli ani finanční prostředky. Mě bylo dobře připomenout, že Berlín tehdy bylo rozdělené město a když se dostal někdo do západního Berlína, tak byl za vodou, tak říkajíc. Ano, ale v té době ještě to nebyl Berlín obehnaný berlínskou zdí. Čili to byl Berlín, do kterého bylo možno se nějakým způsobem dostat. Čili pro ty Bertimašiny to byl, dá se říci, poměrně snadnější cíl, než se snažit přejít přímou československo-západoněmeckou hranici. Jejich cesta samozřejmě byla provázena nejrůznějšími problémy. Oni neměli finanční prostředky, tudíž si nemohli zvolit cestu vlakem, která by byla pochopitelně nejschůdnější. Proto se pokusili zastavit auto. Bohužel došlo ke konfliktu. Oni utekli a německá policie poprvé vlastně získala informace o tom, že se Německem začíná pohybovat nějaká skupina z Československa, která se snaží dostat někam zřejmě do Berlína. Tady vlastně je ten první kontakt německé policie. Nicméně k tomu nejzávažnějšímu, k čemu na jejich cestě došlo, byl vlastně ten krátký pokus, kde se ujeli těch pár stanic vlakem, na co měli těch pár marek u sebe, do stanice Ukro. Jenomže německá policie už zjistila jejich pohyb a v Ukru je čekalo přepadové komando německé Volkspolizei. Tady došlo při pokusu o zatčení celé skupiny, pětičlenné skupiny. Samozřejmě musíme zmínit, že kromě Bertimašínů v ní byl ještě Milan Paumer, Václav Švéda a Zbyněk Janata. Tady došlo k velké přestřelce. Na německé straně byl zastřelen jeden z německých policistů. A bohužel také došlo k rozdělení skupiny, protože Zbyněk Janata v tom nastalém zmatku, jak se rozprchli, se jim ztratil ostatním a narazil potom na policejní hlídku, která ho zatkla a vrátila zpátky do Československa. Ostatní tedy pokračovali v cestě pěšky, nicméně po té přestřelce už začaly, dá se říci, policejní manévry. V podstatě ta 20-tisícová masa těch německých policistů a také příslušníků Rudé armády, která byla nasazena na jejich hledání, to je něco, co opravdu nesnese žádné srovnání s nějakou jinou obdobnou akcí. Nenadarmo Němci nazvali celý ten spis, který byl věnován bratrům Mašínům na území Německa, Grossfahndung Ukro, čili velké zatýkání Německu. Velké zatýkání, ale ono tak velké nebylo. Nakonec se podařilo zatknout právě jenom dva z nich, že jo? Vedle Zbyňka Janaty, který byl zajet už v Ukru, padl do rukou Němců ještě Václav Švéda. Bohužel tady to nebylo již omylem, tady museli bratři Mašínové a Milan Paumer Švédu opustit, protože Švéda byl zraněn, krvácení ho značně oslabilo a on nebyl schopen pokračovat s nimi dále v cestě a sám je požádal o to, aby mohl zůstat a oni ať pokračují dále. Co když se dostali do toho Berlína, jaký byl jejich osud? Prostřednictvím železničních vagónů se dostali tady do západního Berlína, kde byli tady přijati do toho prvního jaksi výslechového stádia od amerických tedy jednotek a v podstatě tady začíná ta politická fáze, dalo by se říct, toho jejich dalšího osudu, protože Američané od této chvíle začali považovat za politické uprchlíky a taky ta následná jednání, která potom o to vydání a jestli ty diplomatické noty a prostě to, co všechno se kolem toho začalo odehrávat právě od toho listopadu nebo toho konce října roku 1953, potom mělo jednoznačně tedy silnou politickou dimenzi v té mezinárodním měřítku. Ale navíc teda ten jejich čin a ten jejich útěk německém získal teda mezi západní veřejností velký, velmi silný ohlas, jako velmi statečný jaksi čin a jako
čin, který ve své době, té době prostě nemá obdoby. Čili veřejnost západní to vnímala jako... Statečný prostě čin opravdu proti tomu komunismu a jako prostě jako něco ojedinělého. Jak na to reagovala vnitřní politická scéna? Dotklo se jí to nějakým způsobem? No, byly zahájeny i hned první kroky v době tedy začení tady zmiňovaného Zbyňka Janaty a posléze Václava Švédy. Myslím, že tam, aspoň jak je to zachyceno v těch svědectvích, že by se dohodli na tom, že jakmile prostě se někdo dostane do zajetí, aby si nestěžoval tu situaci tím, že by nějakým způsobem jaksi mátl stopy, tam prostě se dohodli na tom, a tak to asi i u toho výslechu bylo, že tedy bude, jak si řečeno, nebo že ten vyslíchaný řekne, o co se tedy jednalo. Zároveň byly zahájeny celá vlna zatýkání proti rodinným příslušníkům a nejbližším přátelům všech zmíněných, tedy těch pěti mladých mužů. Byla to také doba, kdy byla začínána, myslím, že na konci roku 1953 byla začínána znovu maminka Mašínů. Paní Zdena Mašínová v té době již velmi těžce tedy nemocná. Ona měla rakovinu, že? Ukázalo se posléze, že měla rakovinu, a to, jak se k ní zachoval tedy režim a jak prostě ji vnímal, ten její osud byl velmi tedy, jak bych říci, nejen těžký, ale velmi krutý. Osud matky bratří Mašínů je opravdu velmi krutý, protože oni dobře věděli, že je smrtelně nemocná, že v podstatě nemá žádnou šanci té nemoci vyváznout. V podstatě ta rakovina postoupila tak daleko, že to byla jen otázka času. Nicméně vlastně až do konce, do posledních dnů jejího života odmítali veškeré žádosti o milost. Naopak musela až do posledních dnů pracovat v té věznici a v podstatě veškeré její výmluvy byly brány jako simulování, když samozřejmě lékaři věděli, v jakém je stavu, protože v té věznici podstoupila celou řadu operací, které bohužel už její stav nemohli nějak změnit. Když se podíváme na ten přístup státní bezpečnosti a komunistické tajné policie, tak já z toho mám pocit, že vlastně Zdena Mašínová se stává jakýmsi rukojmím za to, že se komunistické bezpečnosti nepodařilo bratry Mašínů dopadnout a vlastně, že to utrpení má za ně nést jejich matka. Jaké byly tresty pro ty, kteří tady zůstali a kteří jako byli podezřelí nebo vůbec podezřelí? Kteří to dostali za to, že se s nimi znali, asi tak? No, ty tresty byly velmi tedy kruté. Ti zatčení dva spolubojovníci z té skupiny, Václav Švéda a Zbyněk Janata, byli popraveni, zároveň byl odsouzený k trestu smrti a popraveni. Popraven byl i strýc bratrů Mašínů, bratr Zdeny Mašínové, také známý odbojový pracovník, myslím podplukovník Cibor Novák. Vysokým trestům, opravdu vysokým trestům byly odsouzená řada právě příbuzných těch od Švédy i od Janaty a řada známých a nejbližších tedy přátel. Dá se říci, že tak jak se, já myslím, že ten příběh trošku posouvá i tu rovinu vidění té vrcholné fáze té perzekuce a represe, která se zažuje nebo je tak pojímána do roku 1953 do smrti Gotwalda a Stalina, ale já si myslím, že tady byla ještě řada právě procesů s takovými jaksi absolutními tresty a s takovým tím pokusem nebo s tím cílem zastrašit tu veřejnost, a právě ten proces z roku 1955 s touto skupinou, která navazovala ten případ bratrů Mašínů, byl jeden z těch, který svědčil o tom, že ten komunistický režim s těmi nepřáteli rozhodně nebude jednat nadále, nebude jednat prostě v rukavičkách. Navíc tady přišlo k tomu, že i ta propaganda toho případu a toho procesu zneužila. Ty blbě, co? A jo, seš podělený až na půdu. Oba dva jste stejný. Ten chcete, ale představujete si to náramně jednoduše. Co si myslíte, že odsud vypadnete ve spacím vagónu do Paříže na diplomatický pás? Jaký je naše heslo? Odvahou ke svobodě. No, tak se održ.